Vážení pozůstalí, dear foreign guests of this morning ceremony, which Miroslav really deserves your presence and we appreciate it. Vážení skuteční hosté, kolegové, přátelé, soudruzi. Jsou lidské duše a lidská srdce, která najdou politika rychle a snadno. Doktor Miroslav Ransdorf mezi ně určitě nepatří. Míla byl unikátní osobnost. Jedinečná svou široce rozkročenou erudicí. Fenomenální paměť, její kapacitou i pohotovostí. Svou neposednou, kreativní, panoramatickou invencí. Svým až neskutečným intelektuálním výkonem a produktivitou. Tohle vše v zásadě uznávají lidé, s nimiž Míla křížil kormy ve vědě i v politice. A mnozí si to snaží tak trošku zlehčovat narážkami, že Míla se tam, kde se ocitl politicky, dostal vlastně jakousi bizarní náhodou nevědělení. Já tento předsudek musím vyvrátit kategoricky. Míla byl tím, čím byl. Ne navzdory, ale díky tomu, že stál na levici, díky svému humanistickému pokrokovému krédu. Takové krédo vyžaduje i krystalický, skalopevný étos. Já si dovolím vyjádřit jedním z mnoha hodnot, jimiž Míla obhácoval náš duševní svět. On jimi samozřejmě mířil na svět kolem nás, a já ho dnes dovolením stálu. Ta věta zněla: pravda je vektor, ne tedy bod, ne tedy patník kde si u cesty, ne tedy taštička někde na chodníku, kterou mineme, leze nám do hlavy, za minutu myslíme na co jiného a zapomeneme na něj. Pro mě byla pravda vektor braný smrtelně vážně. Azyl, a chcete-li závazek. Nebyla z betonových škatulek. Míla uměl pochybovat. Prosímal všechny pravdy, které měl v hlavě. Znovu a znovu filigranským sítem pochybností. Ne proto, aby od nich utekl, aby dezagnoval, ale proto, aby je skládal znovu do ještě pestřejšího, bohatšího obrazce, do ještě mnohem zdůvodněnějšího, vyargumentovanějšího přesvědčení. Propátral, a mnozí jste toho svědci, celý letopis civilizačního vzestupu a sociální emancipace. Od antiky přes heretiky na lidování středověku až po onen gigantický emancipační obor, startující kdesi v evropském osvícenství a pokračující přes velkou francouzskou revoluci, jaro národů v roce 1848 a ruskou revoluci. I po československou cestu socialismu, z části přetaženou a deformovanou až studenou válku druhé strany. Míla byl velký znalec toho, co pokrok umí dnes, osobní přítel Aura Kudala a spousty dalších osobností mezinárodních pokrokových. Stát se na sklonku 80. let to, co si tehdy skutečně přála většina lidí. Míla je dávno profesor, doktor věd, akademik, autor minimálně 2krát tolika knih a zřejmě laureát desítek doktorátů honoris causa zahraničního univerzity. Doba rozhodla jinak a Míla se vrhl do politiky. Vrhl se do ní v té nejtěžší době. V době, kdy skutečná levice, co není na prodej, co není ničím nepančová, čelila neuvěřitelně tvrdé dobu. A součástí toho tlaku byla snaha vytvořit falešné zdání, že my, kdo na této levici stojíme, jsme v podstatě jenom recitátoři jakýchsi brožurkových práv obálních naftaví. Míla tento mýtus rozbil víc než dobu. Rozbíral svůj
První salvo své erudce, své invence a dalšího, o čem byla řeč. Miroslav Ransdorf se stal pojmem československé politiky, velkým pojmem mezinárodních hnutí proti válce, za lidská práva, demokracii a sociální pokrok. Odešel smrtí, když na své přirozená světla. Už tu byla řeč o tom, kdo všechno pomohl. Patří k těm, jejichž počítači už jsou i poslední texty mého přítele Míry Ransdorfa. Jsou nastrajující témata a já věřím, že i ty se stanou s pomocí paní Vlasty majetkem široké české veřejnosti. Míla byl půlkou své duše a těla ohrožen do vědy a druhou půlku do politiky. Málo kdo chápe, jak to všichni zvládal. A poslední době ho trápilo především jedno téma. A není sám. Téma, jak polít živou vodu, emancipační potenciál lidí, jemuž jsme zbylou mladí patřil do raného mládí. Jak mu vrátit znovu kuráž, invenci, šarm a noblesu, schopnost oslovit co nejširší veřejnost, promluvit z duše všech, komu se dneska dobře daří. V tom nám bude Míla chybět ze všeho nejvíc. Musíme to zvládnout bez něj, odkládat se to už nedá. Čest svojí velké práci, čest svojí zde pamáce.